Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu našeho videospeciálu tady z kliniky doktora Pírka. A dneska navštívíme lékařského ředitele, pana doktora Milíče Hrušku. Hele, a tamhle už jde. Dobrý den, hned jsme u vás. Pane doktore, dobrý den. Dobrý den. A to mě zajímá hned z úvodu to označení lékařský ředitel, čili co je vaší rolí tady na klinice? No, mojí roli na klinice, když bych to tak řekl v kostce, je vlastně takový prostředník mezi naším zřizovatelem Bento Hospitals a zdejší klinikou v tom, aby to v odborném vedení a v implementaci medicíny a organizaci provozu kliniky. Že takový koordinátor vlastně mezi, dejme tomu, zaměstnanci a tím vedením, tak to můžeme říct. Můžeme to tak říct taky a je to vlastně ta moje role taková, aby ta organizační složka zde na klinice byla bezproblémová, všechno fungovalo tak, jak má, abychom pracovali nejnovějšími přístroji, aby jsme mohli implementovat rychle nové techniky a nové operační postupy. Kdybychom se hlouběji podívali na roli anesteziologa, čili co konkrétně děláte, ne každý to třeba ví. Role toho anesteziologa je vlastně taková, že tam je jednak ta role před tou operací, která zahrnuje předoperační péči, předoperační vyšetření, rozhovor s pacientem. Pak je ta role perioperační, to znamená ta role, když ten pacient jde na sál, kde vlastně to, co jsme spolu se domluvili v té péči, jak to bude probíhat ta anestezie, tak vlastně to tam potom aplikujeme jako do té reality. Vlastně uvedení do té anestezie, pak vlastně vedení tou anestezí a pak vlastně probuzení z té anestezie. A potom následuje pooperační péče, kde jsme také významným hráčem, kde vlastně v těch prvních hodinách máme to sledování té pooperační péče toho pacienta a vlastně nastavujeme potom na celou tu pooperační péči analgetickou terapii. Vy jste dlouhou dobu také strávil ve Francii, profesně, čili jak tato zahraniční zkušenost ovlivnila váš pohled možná na medicínu i tady na fungování na klinice doktora Pírka? Tak vlastně v mém profesním životě to bylo nejdelší období, kde jsem působil na jednom místě, byl jsem tam vlastně 16 let. A samozřejmě to nějakým způsobem ovlivnilo jak teda po té odborné stránce, tak po tém životním náhledu na spoustu věcí. Tady už to pípá, svítí jsme na sále. Pane doktore, jak vypadá takový běžný den anesteziologa a k jakým zákrokům jste nejčastěji přizván? Tak ten běžný den toho anesteziologa závisí na tom, k jakým zákrokům, jak jste správně řekl, u jakých zákroků asistuje. My se tady na klinice doktora Pírka věnujeme, nebo jsme velmi specializovaní na ortopedii, kterou vlastně děláme v celé škále, kromě páteří, dále na chirurgii, dále vysoce specializovanou chirurgii ruky a potom děláme také jednodenní chirurgii a zákroky v ambulantním režimu. V čem je podle vás anesteziologická péče tady na klinice doktora Pírka výjimečná a dá se porovnávat případně s velkými nemocnicemi? Naše výhoda je v tom, že můžeme rychleji reagovat na potřeby jednotlivého pacienta, můžeme modulovat a modifikovat tu léčbu, zejména pooperační, v závislosti na komunikaci s pacientem a tím pádem ji personifikovat. Teď možná zásadní informace, protože jsou tady nové technologie, moderní postupy. Je tady něco nového i v té anesteziologii, co je pro vás klíčové a co přináší větší komfort pacientů? Za mě, co udělá takový ten game changer v anesteziologii v dnešní době, je kombinace regionální anestezie a celkovou anestezií nebo větší zapojení regionální anestezie. A v tom velkou změnou za ty poslední léta bylo to, že tu regionální anestezii, která samozřejmě už je letitá nebo stejně vousatá jako anestezie celková, tak tam s příchodem ultrazvukových přístrojů ultrazvukové techniky, ta navigace v tom provedení té regionální anestezie nám umožňuje se posouvat vysoce periferně, tím pádem můžeme modulovat tu anestezii anebo prostě pooperační analgézii podle jednotlivých výkonů. A vlastně ta ultrazvuková navigace zvýšila jak tu účinnost, to znamená, že jsme daleko víc účinní v tom bloku, tak tu bezpečnost pro toho pacienta, protože snižuje ty dávky těch lokálních anestetik a vlastně vidíme pod obrazovkou vidíme, kam tu lokální anestetiku aplikujeme.
Pane doktore, máte náročnější práci. Řekněte mi, máte nějaký recept, jak bojovat proti stresu a proti zátěžovým situacím? Tak každý máme ten recept na zvládání stresu rozdílný. Mně osobně pomáhá pobyt v přírodě, pohyb, zázemí rodiny, dále vědomí toho, že pracuji v týmu, na který je spolehnutý, který je na vysoké úrovni, a v neposlední řadě také prostředí zde na klinice doktora Pírka, které máme opravdu nádherné. A poradil byste něco divákům, jak podpořit tu dlouhověkost, tu spokojenost v životě třeba? No, já si myslím, že by lidé si měli začít obracet sami k sobě, že by měli víc naslouchat svému tělu a nepodceňovat prevenci, komunikovat o svých potřebách a pocitech s lékařem. A to je tak asi všechno. A vlastně tím se tak podílet na tvorbě svého zdraví. Pane doktore, moc vám děkuju, ať se vám daří. Děkuji moc. Zas někdy. Tak, nashledanou.